Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího dílu našeho skvělého podcastu o něčem. Já jsem Dan, tohle je Petr a dneska je tady s náma host Pavel Ondruš. Čau chlapi a díky za pozvání. Tak jo, Pavle, ty máš za sebou dost zajímavý projekt za mě. Takový, dalo by se říct, herní projekt. Projekt, který se jmenuje Dračí hlídka. Dračí hlídka vlastně pro naše diváky, který nevědí úplně, o co by šlo, tak je hra na hrdiny. Mohl bys nám představit, jak ses... Nejdřív asi, co to je hra na hrdiny a potom bychom mohli skočit, jak jsi se k tomu dostal. OK, tak nejlepší představení mi přijde asi pro ty, kteří viděli Stranger Things a viděli, jak Mike a Will a banda ve sklepě hrajou divnou hru a loví Demogorgona a házejí na Fireball, tak tohle jsou přesně hry na hrdiny. A kdokoliv viděl Warcraft, četl Pána prstenů a tak dál, tak celé tady tohle je fantasy a kdybyste se do toho světa mohli ponořit a ten příběh prožít a třeba i jinak, tak by to byla taky hra na hrdiny. Takže o co jde? Dostanete možnost vybrat si nějakou postavu, může to být, já nevím, nějaký trpaslíčí válečník, elfí čaroděj, jako možnostem se meze nekladou a s partou podobně nadaných lidí, dobrodruhů a hrdinů se vydáváte splnit nějaký úkol. Je tam jeden človíček, který ten příběh vede, je to vypravěč, a zbytek je družina, která se snaží v tom světě nějakým způsobem fungovat, reagovat a úžasné na tom je, že oproti deskovkám, kde máte přesně daný pravidla a je daný cíl, jak tu hru vyhrát nebo prohrát, tak tady v těch hrách jde o to jí prožít. Takže vlastně není přesně řečeno, jak to musí dopadnout, můžete si vymýšlet úplně spoustu vlastních variant, jsou tam sice nějaké pravidla, ale je víceméně na vás, jak tu hru odehrajete. A když ji odehrajete, tak jste ji nevyhráli, ale když jste ji přežili, tak většinou pokračujete dál, získáte nějaké nové schopnosti, zůstali vám tam třeba staří nepřátelé nebo noví přátelé a navazujete na ten příběh a ve finále to můžete hrát třeba 30 let. Takže je to úplně něco jiného. To za mě zní, že je asi největší výhoda, protože já si myslím, že většina našich diváků, my jsme dělali nějaký herní díly a podobný témata spojený jako především s počítačovými hrama. Tak z toho, co vlastně teďka říkáš, tak mi přijde, že je obrovská výhoda týhle hry je vlastně, že nemá žádný mantinely, že člověk může vymýšlet do nekonečna tisíce různých variant, ten příběh vlastně nemá žádný limitace, takže to... Přesně tak. Počítačové hry jsou vždycky nějakým způsobem naskriptované, i když je to otevřený svět, tak nikdy není tak otevřený, že vlastně tam jde udělat úplně cokoliv. Tady v těchto hrách je to jenom na vaší fantazii. Samozřejmě nese to nějakou zodpovědnost. Pokud začnete dělat úplné blbiny, tak ten vypravěč na to taky bude reagovat. Pokud tam někdo způsobí masakr ve vesnici, tak velmi pravděpodobně na to zareaguje třeba, já nevím, lovci odměn v tom světě a vyrazí za tou družinou a ta hra vezme poměrně rychlý spád, ale jde tam udělat fakt úplně všechno. Takže oproti počítačovým hrám je to mnohem svobodnější a je to super v tom, že nemusíte sedět jenom u počítače. Teď už se to k tomu trošku přesunulo, ale primárně je to o tom sedět někde s bandou u stolu a užít si to ještě v reálu. Já tady dneska budu možná trochu zatroubu, jo, protože jsem D&Dčkem vlastně nepoznamenaný nebo dračí hlídkou nebo podobnýma adaptacema. Ale zajímá mě, jak to funguje vlastně jako prakticky. Ty říkáš, že ten příběh se může různě vyvíjet a větví se a někdo ho jako vymýšlí, jsou tam nějaký družiny a to. A všechny tyhle věci vymýšlí vypravěč? Nebo je to dopředu nějakým způsobem připravená jakoby lokace třeba, kterou si vymyslí před tou hrou a pak se teprve sejdou hráči a procházejí tím dějem? Tak jo, na to taky nemusí být úplně jednoznačná odpověď. Existuje více přístupů, jak se tady k tomuhle dostat. Bych to ještě možná trošičku otočil, pokud se někdo setkal někdy s pojmem gamebook. Jsou to takové knížky, kdy si se vydal Lone Wolf, třeba ten je hrozně populární. Je to podobné jako knížka, je tam nějaký úvod, já nevím, dostali jste se k nějaké vypálené vesnici a na zemi leží zlomený meč a u toho nějaký chroptící chlapík. A teď je tam varianta, jestli chceš chlapíkovi pomoct, otoč na stranu tu a tu, jestli jdeš prohledávat zbytek vesnice a chlapíka neřešíš, otoč na stranu tu a tu. Tak takhle nějak vypadají gamebooky. A tohle je svým způsobem už nějaké to RPGčko, roleplay game, hra na hrdiny. Nicméně to klasické, což by mohlo být právě třeba Dračí doupě, Dračí hlídka, já k tomu potom trošku skočím, jaký je v tom vlastně rozdíl, tak tam ta situace vypadá jinak. Vy jste moji dobrodruzi, já jsem váš vypravěč a já vám říkám,
tady tuhle scénu. Přišli jste k vesnici, už z dálky jste cítili jak pach dýmu a vidíte jako září do hasínajících uhlíků. Očividně tady došlo k něčemu hroznému. Domy už nejsou, co bývaly, všude jsou zčernalé trámy a na zemi před vámi v dálce vidíte chlapíka, který chroptí a vypadá, že umírá a vedle něho je zlomený meč. Co děláte? A teď já vám nedávám možnost A nebo B, ale vás dvou se ptám, co teď děláte. Takže to vymýšlíš jakoby v reálném čase. Aha, reagujte. Teď je vaše hra, chlapi. Můžeš. Podívám se, jestli nemám měšec. A má. Očividně ho nikdo neokradl. Určitě to nebyl lapkové ani zloději. Chceš si ten měšec vzít? No, samozřejmě peněz není nikdy dost. Super, dobrý. Takže jo, tady už se profiluje první postava. Bude možná trošku hamižná, ale bude ve finále asi velmi bohatá a peníze se vždycky hodí, protože se za to dá koupit později nové vybavení, jo, a tak dál. Ale můžeš udělat cokoliv. Můžeš chlapíka ovázat, můžeš ho okrást, můžeš ho dorazit a podle toho, co ty jsi teďkom udělal, dobrý, takže si vzal měšec. A já jako vypravěč bych mohl třeba vědět, že na první pohled to třeba vypadá, že to nebyli zloději. Může tu být ale varianta, že měšec byl prokletý a prachy jsou prokleté. A ten, kdo tady byl, tak to věděl, ale ty jsi to nevěděl a já jako vypravěč to vím. Teď teda jsem ti dovolil, že měšec si vzal. V mé hlavě už se teda rozjejí nějaké konsekvence a v průběhu hry se budou dít věci. Ty velmi pravděpodobně nebudeš vědět proč, ale já to budu vědět a chvíli potrvá, než se k tomu dopídíš, anebo se toho taky nedopídíš, že za to může tvoje hamižnost a že jsi ukradl ty prokleté prachy. Jo? Takže se můžou dít fakt hrozně zajímavé věci. A ten dotaz byl, jestli je to připravené předem nebo ne. Existují v podstatě dva přístupy. Jeden je ten, kdy ten vypraveč si to všechno fakt jako předpřipraví, nachystá. Říká se tomu trošičku railroad, je to taková přímočará cesta, kdy já vím, kdybych třeba parafrazoval, já nevím, Hobita, jdu od někud někam a něco mám splnit, jo? Nebo pán prstenu směřuju k tomu, že hodím prsten do nějaké hory a tím to skončí. Takže kdybych chtěl, tak bych si mohl trošičku promyslet ten příběh, začne to ve vypálené vesnici, měli byste vypátrat, kdo zatím stál, měli byste ho sundat a mohl by tam být třeba ještě nějaký dějový zvrat, že zjistíte, že on to vlastně musel udělat, protože jo. A takhle bych to vlastně vytáhl až do té epické části na konci, kdyby z toho byla nějaká katarze a vy byste si uvědomili, že jste vlastně vy třeba ti záporňáci. Na jednu stranu, jo, velmi pravděpodobně to bude jako super příběhový a odejdete se silným zážitkem, který ve vás zůstane. Na druhou stranu je to trošičku předpřipravené, protože já vás protáhnu těmi určitými cestami. Vy máte velkou svobodu, jak to odehrajete, ale pokud tam neuděláte úplné šílenosti, tak si vás trošku povodím. Není to nic proti ničemu, hodně lidí má tenhle styl rádo, já ho třeba taky rád odehrávám, máte šanci tomu dát fakt jako dobrý feeling. Druhá varianta je takzvaný sandbox. Vy víte, že máte svět, v tom světě po setmění se objevují nějaké bytosti a unášejí lidi a to je vlastně všechno, co to o tom světě třeba víte. Váš příběh zrovna začíná. A jako vypravěč nevíte vlastně vůbec nic, hodíte je do nějaké scény s zapíchnutým chlapíkem a odehráváte a reagujete na to, co oni budou dělat ti hráči. Takže já vlastně nemusím mít vůbec žádnou přípravu a v podstatě jenom chytám ty věci, které na mě házíte a nějak na ně zase reaguju a posouváme ten příběh dál společně. Ani já nevím od začátku, kam nás to dovede a v podstatě vy jste ti driveři tady tohle příběhu. Takže jsou dvě takové cesty. Příprava nebo svoboda. Obě dvě jsou dobrý, fungujou, různí lidi preferují různé typy her. No tak je to teda velmi tvůrčí činnost. Super, určitě. Jakože tyhle hry rozvíjejí komunikativnost, rozvíjejí nějakou samostatnost, schopnost logického přemýšlení. Jo, jako hodně lidem to změnilo život. Spousta introvertů se probojovala k nějakým novým kámošům, naučili se mluvit a ve finále se stali úplně někým jiným po pár letech. Hezky. Tak možná to potřebuji taky. No, každopádně ty jsi tam zmínil, že některé jakoby kampaně, když to řeknu, můžou trvat jako opravdu dlouho. Účastnil ses někde nějaký jako dlouholetý kampaně? Určitě jo, já jako vypravěč, takže u mě v tom světě se hrálo přes 30 let. Ty nejdelší kampaně trvaly tak 7 roků, ale nebývá to úplně zvykem. Většinou nebo úplní začátečníci, kteří přijdou na nějakou akci a chcou si to zkusit, tak si odehrajou něco, čemu se říká one shot většinou. Akce na 2-3 hodiny, kde si něco zahrajete, vyzkoušíte a zjistíte, že vám to třeba sedne a po one shotu vás to chytne, najdete si partu a začnete hrát.
Pak se hrajou nějaké dobrodružství. Dobrodružství může být právě to, co jsem teda povídal. Jdeme od někud někam, něco zjistíme, něco zničíme. Může to být, říká se tomu sezení, jo? Že se ta parta sedne, hrajou třeba 3-4 hoďky a takových seancí projdou třeba 7, než ten příběh splní a nějak to dopadne. Takže to jsou dobrodružství. A když ty dobrodružství na sebe navazujou a třeba, já nevím, zničili jste prsten, super, ale zároveň jste naštvali někoho mocného a začali se tam dít na pozadí toho světa jiné věci, které vedou k jiným událostem, tak to jsou kampaně. A ty na sebe zase řetězí několik těch dobrodružství a můžou se potom táhnout třeba roky. To teda znamená, že ty lidi mají pravidelně nějaký cyklus, kdy se schází třeba jednou týdně nebo něco podobného? Může být. Bývá pravidlem, že je to pohoda na základní nebo střední škole, je to peklo, když pracujete a máte rodinu a bývá zajímavý side effect, lidi se vrací k hraní těchto her, když už mají děti třeba kolem 10 a začínají hrát zase s nima, takže je takové období mezi 30 a 40, kdy to bývá slabší a pak se k tomu zase vrátíte, takže... Mimochodem je to zábava na celý život, hrajou to fakt děcka, já nevím, od 8, hrajou to úplně s přehledem 50-tníci, 60-tníci, vůbec nic tomu nebrání a na západě je to v poho, tady vlastně ta generace teprve dorůstá, protože tady se ty hry dostaly v 90kách poprvé. Tím vlastně trochu odpovídáš na mou otázku, kterou tady mám připravenou, jak vypadá komunita hráčů. Asi to teda znamená, že je velmi různorodá, jsou to jako různý věkové skupiny, ale co se týká třeba nějakého sociálního zařazení, dá se to nějakým způsobem specifikovat, nebo je to úplně random? Je to úplně random, najdete tam skladníky, řidiče, učitelky, doktory, projekťáky v jaderných elektrárnách, politiky, úplně kohokoliv. Není tam žádná spojitost nebo korelace, že byste našli víc takových nebo makových a nejsou to ani nerdi, jak to bylo třeba v 90kách. Dneska je to hodně in, hraje to prakticky každý a je to super. To zní skvěle, že vlastně taková skupina lidí je schopná se sednout kolem jednoho stolu a zahrát si spolu. To mi přijde skvělý. OK. No, vlastně možná by bylo hezký představit, jak ty jsi se k tomu jakoby dostal, než začneme přecházet k té dračí hlídce, kde jakoby poprvé se ponořil do toho světa her na hrdiny a jaký byl tvůj první systém, třeba by mě zajímalo. Jo, já to se trošku rozvedu. Dneska se hodně používá pojem dračák nebo dračí doupě. A za ty roky nebo dekády to dostalo trošičku jiný název nebo jiný nádech. V 90. letech se do České republiky vrátil klučina, tehdy klučina, jmenoval se Martin Klíma a ten byl nějakou dobu v Anglii a když se vrátil z Anglie, tak se rozhodl, že vytvoří takový herní systém, který se bude jmenovat Dračí doupě. V zahraničí se setkal s D&Dčkem, to je Dungeons and Dragons, to je velmi starý systém nebo úctyhodný, a prošel x verzemi a teď ho zase modernizovali před rokem a pořád modernizují. A nicméně on se rozhodl teda, že udělá vlastní hru. V 90kách tady nic takového nebylo po převratu, takže to bylo velmi úspěšné, rozjelo se to na vysokoškolských kolejích a rozjel kolem toho úplně neuvěřitelnou komunitu, ale tehdy to bylo fakt hodně nerdovský a když jste někomu řekli, nebo když se vás někdo zeptal, jak se ta hra hraje, to se hraje v hlavě, takže jako už to byla taková stupenka do blázince, jo, docela dobrý. Takže moje začátky byly přesně tady v tomhle, nějaký 93. rok, parta kluků na základce, začali jsme poznávat, jak se tady tohle hraje, všichni jsme do toho spadli, takže jsme na tom trávili spoustu času, hralo se xkrát týdně a tak dál a tvořilo se k tomu strašně hodně obsahu, byly k tomu časopisy, což byla výhoda tehdy, když ještě nebyl internet, tak byla strašná spousta takové domácí tvorby všeho druhu. Pošta byla super levná, takže vydávat různé časáky a posílat je za 50 nebo za korunu prostě nebyl problém. Dneska, když ta zásilka by stála kilo, tak se prostě nevyplatí vytisknout ten plátek za 10 kaček, když poštovna je 10krát dražší, ale je tady zase úplně právě ten skok, který přinesl internet a který změnil úplně všechno. Každopádně dračák vycházel dlouho, vzniklo pokračování, Dračí doupě pro pokročilé, potom pravidla pro experty, jak jsem říkal, fandové k tomu vydali nové světy, jo, Asterion, Taria, plno modulů, bylo to prostě boží a bylo to super v tom, že tady nebyla žádná jiná hra, jako teoreticky ano, ale reálně ne, takže veškerá komunita, když jste našli nějakého nerda, tak to byl dračákista, znal váš systém a mohli jste si zahrát. Dneska je to zase trošičku jiný, těch systémů je strašná spousta, lidi už umí velmi dobře anglicky, takže když si jdeme zahrát dračák, tak to může znamenat, že si jdeme zahrát 40 úplně různých her, které se teďkom schovávají jakože dračák jsou právě hry na hrdiny, ale málo kdo třeba ví, že to byl fakt systém, který vznikl v 90kách
a který do něčeho přerostl. Nicméně tím, že jsem na tom strávil skoro 30 let, tak někdy v roce 2015, to už bylo asi 3 roky poté, co vyšlo Dračí doupě naposledy, tak jsem se rozhodl, že ho chci udržet naživu. Kontaktoval jsem lidi z Altaru, což byla ta společnost, která to vydávala, a chtěl jsem vědět, jestli ještě budou pokračovat, protože už dlouhé roky teda nevyšel dotisk, a v případě, že ne, jestli by byla šance koupit licenci a pokračovat tady v tomhle. A protože to úplně nevyšlo a oni neměli možnost nebo nechtěli tu licenci prodat, a podle všeho tam byly jako úplně nedořešené nějaké vlastnické spory, protože za ty dekády se tam vystřídala spousta autorů a proto předání té licence by bylo třeba mít asi schválení všech těch lidí, jo, a finance a vyrovnání, takže to prostě nedopadlo. Tak jsem věděl, že buď to s tím skončím, anebo budu muset napsat vlastní hru. Takže jsem se vydal za právníkem do Zlína, prošli jsme, kde jsou hranice, kam můžu a kam nesmím jít, a o 3 dny později začala vznikat Dračí hlídka. Napadá mě teda otázka, jak moc přísný ty limity pro tebe byly. Jo, docela dost. Jednak jsou nějaké etické věci, člověk to fakt nechce vykrást. Na druhou stranu u mě byla motivace nenechat ten systém umřít a pokračovat. Takže řídil jsem se těmi doporučeními. Nevím třeba, jestli víte, že použití slova hobit může být třeba velký problém, ale ne z pohledu Čechů nebo Altaru, ale z pohledu zahraničních majitelů práv k odkazu Tolkiena. Takže to jsou právě takové věci, že když potom člověk začne něco tvořit, tak zjistí, že OK, nemůžu použít tohle slovo, protože bych mohl mít mezinárodní soud a chtěli by určitě nějaké odškodné a penalty z všeho druhu a tak, a mohlo by to jít drahé a úplně ten projekt pohřbít. Takže u toho se člověk naučí hodně věcí a právničina je bohužel součástí tvorby her všeho druhu. Když se do toho člověk vrhne, tak dřív nebo později na to taky narazí. Takže kvůli tady tomu vznikne jako půlčík? Takže jsou půlčíci, přesně tak. Tak to by mě v životě nenapadlo, že to je kvůli tomu, že jako půlčík je jako kvůli Hobbitovi. Jo, jedno slovo mění všechno, no. No a existuje třeba nějaká věc, která vyloženě byla jako zakázaná pro vás, ji nesmíte použít a mrzelo vás, že vám bude chybět? Nebo všechno se dá nějakým způsobem obsat? Jo, jako jsou tam třeba nějaké specifické rasy v Dračím doupěti, nějaký krol, kudůk a tak dál. Takže tomu jsme se chtěli vyhnout, ale použili jsme jiné jméno a ti hráči, kteří ty staré hry hráli, tak stejně pocitově a vzhledově poznali, že se bavíme o tady tomhle, a buď tomu říkali po staru, i když v pravidlech to bylo takhle, nebo se naučili používat jako nový slovník a bylo to úplně v pohodě. K tomu se váže zase ještě další věc, že člověk, a to tady asi zmíním několikrát, člověk hodně míní a realita mění. A když jsem to začal dělat, tak vize byla, že se zaměříme na novou generaci a oslovíme část staré, a že ta nová generace budou tak děcka jako 12 až 16 nebo 13 až 17. A když nám potom začaly vypadávat nějaké statistiky z Facebooku a podobně, kdo nás sleduje a kdo to hraje, tak jsme byli na věkovém průměru 30, 35 plus a tak, takže jsme se úplně minuli jako s cílovou skupinou, ale ve finále to bylo taky dobře. Jo? Dostali jsme se tam vlastně až o 4, o 5 roků později tam, kde jsme chtěli být, ale ta první vlna se nějakým zázrakem totálně netrefila, ale trefila dobrou skupinu náhodou. No, já do toho jenom skočím. 2 takové otázky. Jak jste přistupovali k tomu cílení na tu cílovou skupinu, třeba jako formou jakoby pravidel nebo toho světa, který jste proto psali? Jaký byl ten právě přístup, jakoby zaměření na tu cílovku? Snažili jsme se hodně věcí zjednodušit oproti tomu, co bylo třeba v těch původních pravidlech. Já nejsem velký fanda tabulek a vzorců a různých typů hodů a tak. Snažím se, aby si to ten člověk užil a spíš hrál, než řešil nějaké mechaniky a pořád listoval v pravidlech. A dneska navíc lidi jako neradi čtou, takže i spousta věcí se taky osekala v tomhle stylu. A hodně se potom zaměřovaly sociální sítě a tak dál. Vlastně od prvopočátku se budovala nějaká komunita už od roku 2017, kdy ty pravidla byly fakt jako ve stavu, kdy ani já jsem ještě nevěděl, jak budou vypadat, tak už jsme jako chytali lidi na Facebooku, pojďte si to zahrát, pojďte to zkusit a bude to super. A všechno mířilo na tady tuhle mladou generaci a ve finále dneska už na Facebooku nikdo z mladé generace asi není a všichni jsou úplně někde jinde. No.
S tím, já možná teda jenom do toho zase skočím, to bude asi naše běžná praxe, že si skáčem do řeči. To nevadí, s tím zjednodušováním souvisí i ta kostka. Já totiž jsem pročítal vaše webové stránky a tam je zmíněný, že používáte 6hranou kostku, což vlastně v tom původním není běžný. Tak je to právě ta forma toho zjednodušení, nebo to má jiný důvod? Ne nezbytně. O co jde? Tyhle hry můžou mít kvanta kostek, to je právě příklad třeba toho D&Dčka, kde je možná, já nevím, 7-8 druhů kostek a jako má to nějaký důvod a ten systém je na tom postavený, třeba v boji se prostě hází různě kostkou s různě vysokým rozsahem, třeba nevím 4stěnnou nebo 20stěnnou, podle toho, jak silná je ta zbraň, jaké zranění může způsobit a podobně, takže ten jejich systém je postavený třeba takhle. To české dračí doupě bylo jednodušší, mělo jenom 2 kostky, 6stěnnou, takovou, jako znáte z Člověče nezlob se, a 10stěnnou. A my, protože jsme na to chtěli navázat a vzbudit ten feeling, že pokračujeme, tak máme taky 6 a 10. A oproti tomu dračímu doupěti původnímu to ale zjednodušujeme. Oni tam mějí různé věci, že některé věci je třeba podhodit, některé věci je třeba přehodit, někde se hází na procenta, to znamená 2x 10stěnkou, někde se hází 1 10stěnkou a tak. Bylo to takové hodně divoké a než to člověk zažil, tak to bylo jako masakr. A lidi, co nehráli moc často, tak se stávalo, že ten vypravěč někomu vykládal vlastně rok v kuse na každém sezení znova, co má vlastně házet a jak. Takže my jsme to zjednodušili. Když se bojuje, hází se 6, když se dělá cokoliv jiného, já nevím, plave, svádí, přepadává, tak se hází 10. Takže je to takové intuitivní. Když bojuju 6, cokoliv jiného 10. OK. Jo. Já se ještě trošku vrátím jakoby v čase. Tam si vlastně říkal, že tam byly nějaký problémy s tím vlastnickým právem a tady ty věci. Já jsem se tě chtěl zeptat, jestli jsi zkoušel třeba kontaktovat vlastně toho Klímu, anebo ty lidi jakoby okolo toho a snažil se dohledat tady to, nebo si rovnou z toho autoru opravdu jako skočil k tomu právníkovi a šel si udělám svoji jako hru. Tak já jsem šel rovnou k právníkovi a ono je to celkem jednoduché. V těch 90kách Altar tvořil právě Martin Klíma, potom pár lidí kolem něj, Jiřina Vorlová, Michal Bronec, který má třeba Straky na vrbě a tak dál. Tam těch lidí, poměrně slavných a známých lidí, kteří ve finále se věnovali nebo věnují jiným věcem, bylo hodně. Nicméně ten Martin z toho potom ustoupil, založil si, tuším, že to bylo někdy na konci 90. nebo na začátku milénia, firmu Altar Interactive, vydal nějaké počítačové hry, Fish Village, pokud si vzpomenu dobře, Original War, myslím UFO, pak už začal dělat fakt jako hodně známé tituly a Altar předal vlastně jiným lidem a už s dračákem skončil a teďkom tuším, že je ve Warhorse Studio, které zase lidi znají z Kingdom Come a tak dál. Takže Martin mě trošku minul. Když jsem se s ním setkal, to bylo jednou v životě v roce 2003, to jsme dělali s klukama počítačovou hru na motivy dračího doupěte a potkali jsme se v Uherském Hradišti na Game Developer Sessionu a my jsme mu tam předváděli a říkali jsme, jak jsme udělali hru podle dračáku, chtěli byste nás nějak jako podpořit, nebo jo, vy jste udělali dračák, my máme hru, bude to super. A vzpomínal si, že Martin přišel, koukal na to a pak říká, dodělat by to stálo tak 1 000 000, vydělat by to mohlo tak 1 000 000, to se nevyplatí. A tím ale to skončilo. A to potom samozřejmě mělo ještě spoustu dalších konsekvencí. Dělal jsem později počítačové hry, onlineovky a tak dále, ale to bylo první a poslední setkání s Martinem. A o mnoho let později, když už potom hlídka běžela, tak mi Martin Klíma napsal na LinkedInu, že kdyby ty práva ještě držel, tak vzhledem tomu, co viděl, jak to děláme, jak se snažíme, takže by nám je dal. Takže to bylo takový pěkný, ale nikdy se nám nepodařilo už znova setkat a třeba se mi to jednou povede získat podpis do těch původních pravidel a jako jo, legenda teda odešla, ale měl jsem tu čest. Ale důvod, proč jsem ho nekontaktoval, bylo, že už vlastně víc jak dekádu neměl teda s Altarem nic společného a Altar vede Martin Kučera, což je taky legenda, bouchy a ten bohužel neměl ty práva a možnosti, nebo tak mi to aspoň podal a rozešli jsme se v dobrém, ale musel jsem tím pádem jít vlastní cestou. OK, zajímavý. Já jsem teda přemýšlel, jak vlastně vypadá takový, jako chci si udělat jakoby svoji nějakou takovouhle jakoby hru. Ty si chtěl teda navázat na ten odkaz toho dračího doupěte, jak to jako začínal. Jako byl si doma, začal si psát jako pravidla, příběh, nebo kde začíná vlastně tady ta cesta? Jo, tady zase 2 věci. Jedna
úplně off topic. Každý projekt má nějaký budget, to znamená, kolik to bude stát, čas, za jak dlouho to bude hotový a scope, co tam bude. Takže scope by byl celkem jasný, chceme udělat jako nějaké pokračování pravidel, zaměříme se na to, že uděláme taky nejdřív knížku pro začátečníky a pak to budeme rozšiřovat, protože udělat najednou prostě 3 knihy je masakr, ono to do sebe musí zapadat, teď nějaké feedbacky hráčů, jo, a může to trvat fakt dlouho a může se zjistit, že je to vlastně celý blbě, takže je lepší to dělat v nějakých iteracích, ono to má samozřejmě nějaké vedlejší efekty, které nejsou dobré, ale jako dokonalý projekt neexistuje. Proč to zmiňuji? Měli jsme krásnou vizi ještě s 2 kamarádama, že to bude stát asi 270-280 tisíc a že nám to potrvá asi tak rok. Realita byla, že to stálo 1,5 milionu a trvalo to 5 let, takže dobré poučení, všecko násobit mnohonásobně, nějaký ten odhad, jak dlouho to bude trvat. A když jsme začínali s tím, co psát, tak ono to bylo velmi jednoduché v tom, že my jsme měli vzor a věděli jsme, co tam bude, jo, nějaká tvorba postavy, nějaké ty různé rasy, povolání, nějaké rady, vypravěči a tak dál. Takže už se bylo čím inspirovat a fakt jsme s tím žili 2 dekády, takže to bylo hrozně jednoduchý. Začínat něco úplně from scratch je asi mnohem rizikovější, protože tam člověk fakt neví, jestli se trefí a jestli to bude dobrý. A i tak, jo, těch 5 roků je fakt hrozně dlouhá doba, člověk to mnohokrát přepíše a jednou musí nastat ten okamžik, kdy si řekne, OK, tak teď už to musí jít ven. Znám spoustu lidí z komunity, kteří jsou velmi chytří, jsou mnohem chytřejší než já a mají dokonale v malíku různé technické věci a herní systémy, ale ty svoje hry nikdy nedokončili, protože jsou perfekcionisti a budou je bohužel dokončovat vlastně až do smrti a pak umřou a někdo to vyhodí do popelnice. A tohle je taky velká past. Je tam důležitý mít tu schopnost říct, OK, není to dokonalé, ale je to na 90% a do budoucna se to fix nedá. Jinak vás to zničí a sežere, anebo vás to prostě utahá a nedokončíte to. Mě možná zajímá, tohle je taková naše tady lokální jakoby záležitost česká. Vlastně asi ten dračák, která jsem pochopil, že byl jako čistě, nebo víceméně čistě československá záležitost. Vznikají podobné alternativy i třeba v zahraničí? Je to jako běžná věc, nebo je to naše nějaká specialita, že jsme to přetvořili D&Dčko pro českou audienci? Ne, těch systémů už je bohužel tak strašně moc, nebo bohu dík, to záleží, jak se na to člověk dívá, existují, já nevím, Pathfinder, GURPS, jo, můžete hrát systém, který je právě podobný Pánu prstenu a tady těm fantasy věcem, můžete hrát věci v Cyberpunku, Shadowrun a tak dál, můžete hrát vampiry, jo, nějaké takové upírské příběhy, jo, nějaká taková Francie, 1800 něco a podobně. Takže dá se vyblbnout fakt ve strašné spoustě věcí. Existuje několik portálů, kde i lidi píšou a publikují tady tyhle věci online a dávají je třeba pay what you want, takže takhle vzniká spousta dalších komunit a financují si to takhle. Takže každý týden, troufám si říct, že vzniká po světě x takových her, takže ta konkurence je tam obrovská. Ta naše republika nebo tady ty malé země se specifickým jazykem těží z toho, že ne všichni umí cizí jazyky na té úrovni, aby si to jako užili tu hru a pochytali ty jemné nuance a tak dále. A druhá věc je, že není úplně jednoduché to teda napsat v tom lokálním jazyce a trvá to, takže v tuhle chvíli třeba co se týče konkurence, tak samozřejmě existuje v České republice, vznikly tady, je tu nějaký překlad švédské hry, Forbidden Lands, Zapovězené země, vznikla nějaká předělávka D&Dčka 5Eček, jmenuje se to Jeskyně a draci, vzniká superhra Svitky hrdinů, které budou vycházet od Norda Ninja a chystá se nějaké Dračí doupě K6, zase od nějakého fanouška dračáku, který to ale pojal úplně jinak. Takže těch her tady vzniká hodně, ale každý rok si troufám říct, že vyjde jedna, jo, která je taková, že má ten potenciál a někdo na tom strávil čas. Druhá stránka mince je, jestli ta hra přežije rok. Jo, pokud fakt nenabustíte komunitu a neposkládáte kolem toho fakt brutál marketing, že je o tom slyšet a najednou ta hra má 1000 hráčů, tak se stane to, že si to pár lidí koupí, zahraje si to, nebo si to už nezahraje, protože nenajde spoluhráče a ta knížka leží někde v poličce, zapráší se a ten autorský tým je potom jako smutný z toho, že to nikdo nehraje, takže už se nedělá ani další podpora, nevzniká další content a tak to umře a to se bohužel stává velmi často, myslím, že skoro ve všech případech. Hlídka je taková výjimečná celkem. A to jako, ne, že bych se chtěl chválit, ale fakt myslím, že v tomhle máme obrovské štěstí.
A soustředíte se s dračí hlídkou čistě na český publikum, český hráče, nebo se zkoušeli i nějaký přesah do zahraničí? Existuje překlad do angličtiny, nešel ale ven a chtěl bych překlad do finštiny a je Promiň, jenom, já ti do toho skočím, proč zrovna finštinu? Protože mám hrozně rád Finsko a Finy. Okay. A dlouho jsem pro ně pracoval a pracuju, a mimochodem je to RPGčková velmoc, to taky málo kdo ví, že v Finsku vzniká strašná spousta deskových her i počítačových her a mají skvělý metal a vysokou míru takže tak, ale není to úplně jednoduchý, tím jak to dračí doupě bylo velmi specifické pro tu Českou republiku a bylo tady jakože jedinečné po dlouhou dobu, tak nebyl problém na to nějak navázat a říct, hele, je pokračování dračáku, že když byste přišli do Polska nebo já nevím, do Německa, tak tam to nemá žádnou historii, naopak je tam plno historických jejich her a najednou se tam musíte nějak probojovat a profilovat a musíte být v něčem výjimeční, jedineční. A velká šance třeba byla, a možná, že ještě pořád je a asi i bude, ty anglické hry D&Dčka a spol mají své světy. Forgotten Realms, jo, lidi to znají z Baldur's Gateu a tady z těchto her třeba i z 90, nebo přelom milénia, Planescape Torment, Icewind Dale a tak dál, jo, je tam ještě svět Dark Sun a je jich strašně hodně, ale co tam třeba chybí, jsou nějaké takové slovanské mýty a legendy, takže Sapkowski, když přišel a Witcher, tak najednou wow, bylo to úplně něco jiného. A kdyby se postavil jako nějaký svět třeba tady na tomhle settingu, tak věřím, že by to mohlo být zajímavé i na západě a prorazit. Ale jakože nějakým generickým fantasy, ta konkurence je tam tak gigantická, že vás to vydrtí. A vrátím se zpět k té otázce. Prorazit na západ teda není šance bez někoho, kdo zná ten trh a dokázal by tam udělat všechny potřebné akce, jo, já nevím, 2 roky přípravy, nějaký marketing a tak a dostal by to tam. Měli jsme třeba nabídku jít Černá Hora, Albánie a tak, což jsou jako úplně šílené destinace a na druhou stranu podle všeho tam ta situace je podobná jako v 90kách tady. Takže tam by byla šance třeba zkusit podobnou šílenost, ale zase ten poměr cena, výkon, překlady, tisky, jo, pro velmi malý stát, jo, s hrstkou lidí, jako počítáme v milionech, versus to, když něco vydáte a máte audience třeba, nevím, 400 milionů lidí, kteří umí anglicky a nebo víc, tak tam ty náklady jsou potom úplně někde jinde a hrozně dobře se to dělá. Když to děláte v malém, tak je to hodně práce a malý efekt a vysoké riziko, takže tak. Nebráním se tomu, máme nějaké nabídky, ale teď máme jiné priority, co se týče hlídky. OK, mě právě zajímalo, jestli ta komunita to nešíří nebo nemá tendence to rozšiřovat jakoby sama, protože přece jenom v dnešní době spousta lidí cestuje různě po světě a dokážu si představit, že spousta hráčů si tu hru budou chtít odvízt třeba sebou někam nebo si zahrát jako ze vzdálených zemí a podobně, tak jestli tam není nějaký organický, jakoby, že by se ten systém, o kterém mluvíte, jako šířil sám víceméně. V tuhle chvíli ne. A jako několikero pravidel cestovalo třeba do Ameriky, několik jich bylo do Chorvatska, do Španělska a tak, ale to jsou jako jednotky kusů. A potom, když se člověk podívá na web a sledování třeba, odkud se tam lidi přihlašovali, tak tam vždycky vyskočí nějaké exotické věci, ale to může být tím, že člověk jel na dovolenou a jenom se mrknul, jako co je novýho, takže to není úplně průkazné. A určitě to souvisí i s tím, že pokud je to do zahraničí, tak fyzické příručky můžou být problém, už jenom to posílání a tak dál, takže lidi by třeba chtěli spíš elektronickou verzi, v tom se třeba hlídka liší, nemáme typické PDFka, ale máme třeba teď mobilní aplikace, ve kterých všechny ty data jsou, takže se dá koupit vlastně přístup k té elektronické verzi a dá se to hrát takhle, ale je to celkem nové a běží to asi půl roku nebo rok a ještě se to úplně nezažilo. No to je vlastně zajímavá věc. Já tam taky do budoucna potom mám nějaké otázky na vlastně moderní technologie, jak se s nima pracuje u vás. Ale říkáš teda, že vaše aplikace slouží víceméně jako alternativa k pravidlům. To znamená, že člověk nepotřebuje tu knížku, ale vystačí si s aplikací. Jo, je tam všechno, je tam vlastně vyhledávání, třídění a tak, takže dá se to použít tímhle způsobem. Někteří lidi radši listují v papíru, to jsem třeba já, ale hodně lidí zase má rádo to, že má všechno v mobilu, nemusí sebou nic tahat a vlastně v té apce jsou i hody kostkou, takže nemusí tahat ani kostky, zmáčknou a vidí výsledek a tak. To je super. Možná, já nevím, jestli můžeme zmínit to, nechám asi na tobě, kolik stojí ten přístup do té aplikace, aby člověk to mohl používat plnohodnotně. Hele, já bych ti hrozně nerad kecal, ale vůbec nevím, myslím si, že to bude někde kolem 200 nebo 300 max, ale nechci kecat. OK, to je zajímavý. Super.
No, když se vrátíme vlastně jakoby k té tvorbě, tak tam muselo být jako hrozně moc jako takových jako detailování, ne? Že jako jste šli hodně jako třeba 2 kroky dopředu, 1 zpátky a takhle vlastně pořád dokola. Takže jak tam probíhaly nějaký jako raný fáze jakoby přípravy systému, po případě nějakého jakoby testování, jestli bys nás mohl jako uvést trošku do obrazu. Určitě, já razím takové heslo, že jsou jenom špatná nebo ještě horší řešení a to je právě po letech vývoje tady tohodle a neexistuje dobré řešení. Máte 10 lidí a 10 lidí má různých 10 preferencí, někdo rád víc počítá, někdo víc rád povídá, někdo má rád větší svobodu, někdo má rád, když je všechno přesně napsáno, takže když něco napíšete, tak vám to vždycky polovina lidí zhejtí, protože je to bude štvát. A s tímhle se člověk musí trošičku srovnat. A ve finále já razím takovou cestu, že když už se rozhodnete dělat jakýkoliv projekt, tak ho nedělejte podle názoru lidí, ale dělejte ho podle názoru sebe, možná je to trošku kacířské, ale ten důvod je poměrně jednoduchý, protože když to failne a lidi to nebudou chtít, tak vám zůstane něco, co jste napsali a víte, že to baví aspoň vás a udělali jste to pro sebe. Nejhorší varianta je, když se snažíte poslouchat 1000 lidí, kteří mají 1000 názorů, udělat z toho prostě kompilaci toho nejlepšího. Ve finále naštvete úplně všechny, protože snažíte se uspokojit všechny, uděláte všechny kompromisy a ve finále naštvete všechny a ve výsledku máte něco, co byste ani sami nechtěli hrát. Takže to jsou ztracené roky života a projekt, který úplně failnul. Když to baví aspoň vás, dobrý, tak co už. Jo, to je každopádně hodně zajímavý přístup. Mě by zajímalo, jaký ty máš názor na tu postupnou evoluci tady těch systémů, který šly jakoby z těžkých systémů, hodně jako házení jakoby kostkou do takové jakoby odlehčené formy, kterou známe vlastně jakoby dneska víc jakoby přístupnější. Ty už to naznačil, jestli se nepletu, u nějaký ty jiný otázky, jaký je tvůj názor obecně tady na to, jakoby z tvýho vlastního pohledu. Jo, já jsem spíš fanda příběhů a tak dál. Zase existuje více typů hráčů, více typů vypravěčů, někteří, kteří berou ty pravidla jako Bibli a pokud je to tam přesně napsáno, tak je to možné, pokud to tam není napsáno, tak to prostě neuděláš. Já jsem spíš ten druhý typ, pokud má někdo fakt dobrý nápad a logicky to dává smysl, že by to třeba nějak dokázal, nebo když si to jako dobře připraví, domluví se s nějakými, já nevím, postavami ve městě, něco tak dál, tak mu dám možnost to provést. Pokud to není úplně blbost a není to úplně nereálné, tak mu tu možnost dám, i když to v pravidlech není popsané. Proč ne? Protože ta situace bude zábavná, ten příběh to někam posune a užijeme si to všichni. Není to jenom o tom, není to v pravidlech, tak sorry, to nemůžeš udělat. Takže asi spíš příběhový než číselný hráč. Vypravěč. Takže budeš ten typ toho vypravěče, který nechává hráčům projít věci i bez hodu kostkou občas, když to dobře popíšou, zahrajou tu scénu. Určitě, jo. Ve finále tyhle hry mají být o zábavě. Jo, to já mám radši, tady ten způsob jsem hrál vždycky radši, když vypravěč byl takovej, že když se dobře zahrála scéna nebo to, tak se to nechalo jako bez házení, že za mě je to takový zajímavý, že je to jako nejlepší ten zážitek je o tom vyprávění, o tom hraní jakoby okolo toho, než vyloženě házení kostek, počítání čísel a tady ty věci. K tomu ještě možná dohodím jednu věc, jsou právě, a je to pro lidi, kteří třeba tenhle typ her nehrají, ale možná, že v nějaké nerdovské skupince zaslechnou slovo munchkin, tak to je zrovna popis takového typu hráče, který jede přesně podle pravidel, má je dokonale nastudované, zná všechny jejich slabiny a dokáže je využívat a potom vypravěči třeba řekne udělám tohle, i když je to úplná blbost, ale podle pravidel to teoreticky možné je a on vlastně tomu vypravěči řekne jo a teď jsem si to ještě takhle nakombil a tohle číslo mi vyšlo takhle a tím pádem jsem provedl tuhle akci a nic s tím neuděláš. Takže to jsou munchkini, občas se takový lidi objeví, je to docela zajímavý zážitek si s nima zahrát. Někteří vypravěči to úplně psychicky nezvládnou, jiní začnou trolit stejným způsobem toho dotyčného a pak se hraje o to, kdo jakože se z toho dřív zblázní. Takže munchkini jsou taky hodně zajímavá sorta. To známe. Máme tady v práci jednoho kolegu, který přesně hledá takovýhle kličky v pravidlech vždycky a snaží se z nich co nejvíc vytěžit a každá hra s ním je extrémní pain pro všechny ostatní, takže vím, o čem mluvíš.
Já jsem si vzpomněl na pár příkladů, to by to asi nic neřekne, ale myslím, že se to jmenuje Tomb of Horror, one shot, který byl právě postavený přesně proti takovýmhle lidem, jestli se nepletu, aby to nešlo právě odehrát jenom čistě na fázi těch herních systémů, ale ty lidi museli zapojit jakoby hlavu. No, to doufám, že si to někdy jako zahrajou, zajímalo by mě to, protože je to hrozný zážitek, ale šel bych do toho dobrovolně. Jo, stojí to za to určitě. Jo, hrál si Tomb of Horror. Měl jsem možnost. Jo, a jaký máš na to názor? Hele, za mě dobrý. Problém je spíš v tom, že já už si moc nezahraju, takže i ty vzpomínky už vybledávají, ale vím, že mě to docela bavilo. Jinak, myslíš si, že byl ještě nějaký jakoby jiný jakoby důvod, že umřelo to dračí doupě, než to, že jakoby to opadlo, nebyly dotisky a takovýhle věci? Bylo třeba nějaký jakoby suchý období pro tady ten typ her, nebo... No, trefil si celkem dvě dobré věci. Jedna je ta první podmínka, to dračí doupě tím, že vzniklo v těch 90kách, bylo první a jediné, tak mělo obrovskou komunitu a jak jsem říkal, komunita je to ta základní prerekvizita, aby to přežilo. To je prostě krev toho systému. Když nejsou lidi, tak to umře. A po těch 90kách začaly přicházet anglické systémy, různé překlady, něco z Polska a tak dál. A lidi začínali hrát jiné věci, plus vyšly ještě Dračí doupě 2 a Dračí doupě plus, což byly, jako ten název si zachovali, ale byly to úplně jiné systémy a najednou ta komunita se začala rozpadat a fragmentovat, jo? Takže se hrálo původní Dračí doupě, takové Dračí doupě, které bylo víc o realitě, matematice, fyzice a tak, a potom další Dračí doupě, které bylo právě víc o svobodě, povídání a zase málo tabulek a tak, a do toho jiné systémy. No a když se to začalo rozbíjet, tak to začalo upadat. Ale na druhou stranu to zase otočím a třeba s příchodem covidu se změnilo strašně hodně věcí. Lidi byli zavření doma a začali hrát přes Discord a různé komunikační platformy, začali hrát i na různých textových serverech a podobně, takže to zažilo docela velký boom. A na druhou stranu pořád ta covidová doba měla potom ještě docela dlouho dozvuky, když byly různé festivaly a kony jsou právě takové setkání fanoušků nějakého žánru, tak tam hodně brutálně dropla návštěvnost, protože ti lidi se naučili být víc doma a méně se setkávat s ostatníma a myslím, že se to potom projevovalo i na koncertech a tak, to byl takový obecný trend a bylo to hodně blbý, takže záleží. Je to vždycky o lidech a komunitě a ta se tehdy rozpadla a to byl podle mě i konec dračáku jako takového. Mě ještě napadá, možná po těch 90kách byl taky celkem zásadní asi rozvoj počítačových her, tak možná spousta hráčů odešla z dračáků k počítači, nebo ne? Já si myslím, že to byl spíš doplněk, že lidi začali objevovat nějaké hry, já nevím, Dungeon Mastera, Baldur's Gate a právě tady všechny Arena, Daggerfall a od Bethesdy hry, takže to bylo spíš takový doplňování. To bylo ještě před WoWkem a tady těma onlineovkama, takže já si myslím, že se to spíš doplňovalo, že to nebylo, že by člověk utekl, protože ty hry nebyly tak dlouhé. Takže něco vzniklo, odehrálo se to za 2 týdny nebo za měsíc a lidi se zase vrátili zpátky tady k tomu svému původnímu. OK. No, mě by zajímala jakoby otázka peněz, ty už si tak nějak zhruba zodpověděl, co se týče jakoby toho kostu, kolik stál ten development nebo ten vývoj té hry. Mě by zajímalo, dá se tím živit, že by člověk jakoby navrhnul takovýhle systém? Tak já jsem se o tomhle včera bavil zrovna s kolegama a zjistil jsem překvapeně, že i někteří noví lidi v týmu si myslí, že se tím vlastně živím. A říkal jsem, že musíme trošku zlepšit komunikaci. Teď jsem na to neměl poslední půl rok jako čas kvůli práci, ale upřímně spíš ne. A pokud by se tím někdo chtěl živit, tak by tím musel by to dělat na full time a šel by do velkého rizika a ty zisky by nebyly nějak zázračné. A určitě bych si to netroufl řešit, třeba kdybych měl platit hypotéku a nevěděl bych, jestli příští měsíc na ní budu mít. Takže jenom jako pro představu, něco stojí samozřejmě ten vývoj, třeba konkrétně u té hlídky se fakt, protože obal prodává a tak dál, tak se musela udělat profi grafika, maloval třeba Kuba Policer, což je jeden z nejlepších kreslířů, dělá právě třeba s Vláďou Chvátilem v CGI a v deskových hrách, takže jeho grafika byla super. Na druhou stranu tady tihle kreslíři jsou fakt drazí
a tím pádem se pohybujete jako ve 100 000 jenom za grafiku. To otvírá teď jako nový fenomén AI a grafika, k tomu se třeba ještě dostaneme, nicméně v té době to nebylo a tak odpálíte prostě kvanta peněz za grafiku, teď vás stojí spoustu věcí, nějaká ta operativa, potřebujete udělat webovky, potřebujete už rozjet třeba e-shop, tamhle něco, tady něco a ve finále jste fakt jako na vysokých číslech. No a ve finále potřebujete ještě udělat samotný tisk. Už neřeším jako korektury, sazby a podobné srandy. No a u tisku se hýbete zase podle toho, kolik toho budete tisknout. Když budete dělat, já nevím, 300 kousků, já nevím, pravidla budou stát 500. Když ji budete dělat 2000, tak pravidla budou stát, já nevím, třeba 150 korun ta knížka. To, že ty tiskárny samozřejmě podle počtu, jako v každém biznisu, upravují cenu. Jenže když toho natisknete moc, jednak budete potřebovat najednou strašně moc peněz, a druhák nevíte, jestli to prodáte. A pak v tom okamžiku už zase začínáte platit nějaký sklad, nebo to máte doma, jako my první rok v obýváku byl zasypaný dračí hlídkou a bylo to hrozně srandovní, protože někdo nahlásil, že tam máme vosí nebo sršní hnízdo pod parapetem, tak nám tam správce domu poslal deratizéry nebo tady tuhle partu. A přišla nějaká paní s chlapíkem, říká, to je dračí hlídka. A říká, to znáte? Jo, já dělám tady tu deratizaci jako brigádu a normálně dělám v tiskárnách, no a my jsme si toho vzali spousty, když se to tisklo, jo, že si nadtiskli a tak, takže to bylo taky takový zajímavý. To potěší. Ale hrajou to, takže super. Ale jsme u toho, že to není levný, fyzický tisk je drahý, ten elektronický jako jo, zase nestojí vás to nic. Na druhou stranu jdete do toho rizika, že, a teď jako nechci být úplně hnusný, ale mám pořád takový pocit, že je tady zažitý, že když je to elektronické PDF, tak je to zadara a prostě si to nasdílíme a proč někde něco posílat. Je to určitě i o tom, jak to uděláte. Dneska existují QR kódy a tak, takže klikneš a ty prachy odešleš, ale málo kdo chce prostě se hlásit do bankovnictví, vyplňovat účet a tak dál. Takže když to není dost příjemný a není to dost rychlý, tak ti lidi do toho ani nejdou a vy fakt třeba vypálíte 1 000 000 a potom vám to vydělá třeba 100 000 a zůstanete 900 mínusu a čeká vás třeba pokračování, protože jste udělali začátečníky a lidi dohrajou do 6. úrovně a potřebují pokračovat. A když potřebujete prachy, abyste to dodělali, ale ty příjmy z toho prvního vydání jsou jako malé, tak by to byl problém. Což se nám naštěstí nestalo. Těch PPZ už se prodalo nějakých 7 500, což je docela dobrý a díky tomu to můžeme financovat potom i další knížky, nevím, knihu Monster, různé kompendia příběhů a takovéhle věci. Ale nedá se na tom vydělat. Potřebovali byste fakt ten zahraniční trh, potřebovali byste nějaké zajímavé ceny nebo akce, potřebovali byste ideálně salesáka. Pokud máte salesovou duši, rozumíte cenotvorbě a dokážete i nějaké jako business intelligence věci, dokážete si zanalyzovat, kolik jste prodali, jak, co, kde, nebo máte kontakty, chcete to dostat třeba do knihkupectví, jo? To je taky obrovské téma. To, že vy tu knihu prodáváte za nějaký peníze, to je pěkný, ale když ji chcete dostat do knihkupectví, tak do knihkupectví se dostanete jenom přes nějaké agentury, které to dělají, jejich pár, a těm dodáváte třeba tu knihu za poloviční cenu. Takže najednou třeba získáváte na knížce 30 korun, což jako už taky není hitparáda. Nehledě na to, že je tam ten jako vedlejší efekt, kdy oni to potom třeba dostanou do knihkupectví a to knihkupectví to najednou prodává o 100 levněji než vy. Takže ti lidi si to kupují potom jinde a s tím, že vy jste to prodali za 30 korunovou nějakou marži a je to takové jako divoké. A když vás baví dělat hry a nemáte tohle zmáknutý, tak skončíte časem jako business support, balíte balíčky, vystavujete faktury a řešíte finance, ale už neděláte to, co vás úplně baví a my jsme se o tom tady bavili, že když začínáte s nějakým koníčkem a snažíte se to switchnout na práci, tak to skončí tak, že ten koníček už vás potom tolik nebaví a děláte něco, co jste vlastně ani nechtěli. Není čas se mu věnovat hlavně. Přesně tak, jo. Tady teda možná stojí za zmínku, mohli bychom možná trochu lidem poradit, jak vlastně se k těm věcem nebo k dračí hlídce jako takový dostat. Já jsem prolistoval vaše webové stránky, všiml jsem si, že tam máte nějakou sekci, kde člověk vlastně může podpořit vývoj dalších knih. Tak možná, jestli asi si to uvidíš sám, to bude přesnější určitě. Jo, jasně. A pokud vás zaujala dračí hlídka jako taková, a jak jsem říkal, je to jenom jeden z mnoha systémů, které u nás jsou, ale myslím si, že je unikátní tím, že je tam komunita a najdete hráče a jsme na spoustě akcí, takže si to můžete zkusit,
tak webovka www.dračíhlídka.cz nebo Facebook Dračí hlídka a tak dále, Insta, TikTok. Takže tam všude jsme. Na webovce hlídky jsou ke stažení nějaké light verze pravidel, takže si můžete vlastně vyzkoušet tu první úroveň jenom tak, jestli vás to bude bavit. Na YouTube jsou tutoriály, které vás naučí, jak to vyprávět, jak si vytvořit postavu, takže pokud nechcete úplně biflovat knihu, tak si pustíte 3-5 minutové video, které je udělané hodně zábavnou formou a víte, jak na to a za chviličku hrajete, takže je to takové na pohodičku. Super, zároveň tam teda máte nějaký e-shop, kde člověk si může koupit veškerý váš obsah, který vytváříte. Jo, přesně tak. A pokud by někdo vyloženě chtěl, tak je tam možnost si podpořit ty vznikající. Jo, my tam máme 2 knihy, na kterých se má pracovat. Jedna se jmenuje Divoké kraje a druhá se jmenuje Rasy stínů a chaosu. Možná, protože jsem z Ostravska a mluvím strašně rychle, tak když jsem o tom mluvil prvně, tak Rasy stínů a chaosu, lidi to brali jako rasisti chaosu, tak tohle jméno se ujalo, tak nejsou to rasisti, ale jsou to Rasy stínů a chaosu. takže tak, jsou to 2 knihy, my už jsme tam ten support finanční uzavřeli, protože ty knihy už nějak postupujou a vydělali na sebe už v tom předprodeji. Ale chystáme nějaký donátorský portál, kde nás lidi budou moct podpořit a něco za to získat. Myslím, že tam ještě trošku drhne nějaká grafika a že jsme asi měsíc od spuštění a je to spíš pro fandy, takže tak. OK, super. Pak teda ještě další věc, která se okolo tady toho točí, tak si říkal, že jsou nějaký kony, což by bylo možná super i představit, jaký kony máte, jaký děláte, kde vás ty lidi najdou, kde se to pořádá a čeho se tam ty lidi jakoby dočkají a proč je to třeba vhodný pro nový nebo začínající hráče. Jo. Já bych to možná uvedl zase pro lidi, kteří nejsou zatím RPG pozitivní a nemají tuhle zkušenost. Kony jsou akce fanoušků nějakého tématu, takže jsou kony, já nevím, Hvězdné brány, jsou velké kony kolem anime, takže u nás určitě Comic Con nebo Anime Fest, tady tyhle věci jsou hodně populární. Praha, Brno nebo Bratislava, tuším 2krát do roka, je tam i různé věkové rozpětí, fakt pro děti, to jsou nějaké junior akce, potom pro dospělé. A najdete tam prostě tisíce lidí, strašnou spoustu různých věcí, rozhovory se zajímavými lidmi a tak dál. A jako jejich součást bývá v posledních letech právě i hraní deskovek a her na hrdiny. A potom jsou kony, které jsou zaměřené přímo na hraní her na hrdiny. Tak ty určitě stojí za to. My máme vlastní kon, Hlídkon, proběhl teď před 2 týdny v Praze, je vždycky jednou za rok, je tam několik set lidí. Je to 3denní akce, kde máte šanci poznat ostatní, vyzkoušet si, jak tady tyhle hry fungujou. A mimo to vlastně jako side questy je tam nějaká zábava pro děcka, můžou luštit nějakou ve finále únikovou hru celoturnajovou nebo celoakční, jo, která běží 3 dny a jsou potom nějaké odměny. Jsou tam deskovky, virtuální realita a podobné srandy, takže spíš nebojte se toho. I když jsou tam někdy zvláštní lidi v zajímavých habitech, které byste viděli třeba ve hře o trůny nebo v Harry Potterovi, tak jsou úplně normální a je s nima sranda. A najdete tam fakt lidi zase všech profesí, kluky, holky, staré, mladé a je to celkem kult a je to zábava. Máte i nějaký jakoby menší kony, jakoby, který pořádáte? Tenhle je největší, jsem pochopil, jenom čistě zaměřený na dračí hlídku. Jo. A jste součástí třeba i jiných konů, nebo jsou i nějaký menší kony třeba? Jasně, jezdíme na ty velké, potom bývá ještě fantastická Ostrava, to bude teďkom o víkendu, takže kdo nemáte žádný plán, tak už ji minete, protože podcast bude venku později, ale za rok to můžete zkusit určitě znovu. A jinak v říjnu bývají BookCony, to je velká iniciativa knihoven, která běží už tak 8-10. rok, že v knihovnách se hrajou RPGčka, deskovky a tak dál, takže to bývá, já nevím, Dobříš, Praha, Ostrava, Třinec, takže jsme na spoustě, v Brně, v Mahenově knihově, takže je toho spousta, kde jezdíme a ty knihovny jsou takové docela dobré centrum, nějaké centra volného času, skauti, všechno možný. Vlastně tady to je taky důvod, proč ta komunita nějak rostla, že skautům, domů dětí a mládeže a tak dál dáváme ty pravidla zdarma, když je začínají hrát, takže dáváme tu šanci si to zkusit a rozjet. Super, mě teda jenom napadá ještě, pokud by to někoho vyloženě zajímalo a chtěl se zúčastnit nějaký takovýhle vaší akce, tak asi najde termíny třeba na nějakých sockách? Určitě na sockách je všechno, ten tým, který vede socky, tak to tam bastlí úplně brutálně, je tam strašně hodně informací každou chvilku. Skvělý, tak potom hodíme pod video odkaz na nějaké vaše
portály a podobně. Jasně, děkuju. Perfektní. Dej se, jestli máš. Já nejsem ready. Ty nejsi ready? Já jsem měl otázku, ale byla zodpovězena náhle. Takže... Tak já ti ji možná ještě rozbiju a navážu na jednu věc, kterou jsem tady říkal, a to byla právě třeba ta grafika, ať jsme trošku kontroverzní a je sranda. AI a grafika a tvorba tady v tomhle. Je to teď velké téma, dělali jsme nový produkt, což byly takové kartičky NPCček, abych zmínil, co je NPCčko, non-player character. Když hrajete tu hru, tak potkáte, já nevím, tamhle nějakou selku Boženu, která pase krávy, tamhle nějakého Lorda Dreda, který, já nevím, vede lokální gardu ve městě a má prsty v nějakém obchodu s artefakty a podobně. No a když tady tohle těm lidem popisujete, tak samozřejmě můžete říct, jo, je tam chlap, má dlouhé černé vlasy, kutnu, bla, bla, bla. Jsme po nějakém čase se začnete trošku opakovat a pro ty lidi, oni často ji zapomenou, tak bývá docela fajn jim to nějak vizualizovat. Takže se stalo celkem moderní mít různé tokeny nebo tak a my jsme vydali kartičky. Takže jsme udělali takový set kartiček, udělali jsme samozřejmě ten layout, kartičky je ručně kreslený a tak dál, je s tím hodně práce, existuje k tomu webová podpora a tak, ale ty kartičky samotné jsou generované AI-kem, to znamená ty ksichtíky. Ten důvod je velmi jednoduchý, nebo já skočím k jiné variantě. Část lidí není jako velká, je to 1% třeba, tak je z toho strašně rozhozená, že zneužíváte kreslíře, bla, bla, bla a teďkom tohle je špatně, nebudou mít co jíst, už sklenáři už nemají co žrát a teď ještě kreslíři a tak. A ta realita je ale trošičku jiná, jo? Pokud se ten produkt potom prodává třeba za 3 nebo za 4 stovky, tak je to díky tomu, že se natisklo dost těch kartiček, protože jinak byste byli zase někde jinde. A tím, že jste zaplatili Midjourney a práci několika lidí, kteří udělají několik tisíc variant těch obrázků, pak to postprodukci upravili a tak dále, ale je to pořád levnější, než kdybyste měli jednoho kreslíře a vy byste velmi pravděpodobně potřebovali jednoho, aby on držel ten styl. Vy v AI-ku vytrénujete nějaký prompt, bude to styl takový, trošku olejomalba, dark, bla, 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 naučíte ho to a ty obrázky pak jsou kompaktní a vypadají v jednom stylu a vypadají dobře. Kdyby to měl udělat kreslíř, víc kreslířů by asi failnulo, protože každý má svůj unikátní styl a proto se najímají. A hlavně, kdyby to měl malovat jeden člověk, jeden portrét, kdyby byl fakt brutálně dobrý, tak třeba 3 dny. A teď by měl namalovat 100, takže kdyby nedělal nic jiného, neměl ani dovolené, bla, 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 tak za rok by to teda nějak dal dohromady. A stalo by to šílené prachy, protože uživit jednoho člověka na full time na rok prostě není levný, takže se bavíme zase jako o stovkách tisíc, třeba až k milionu. No a najednou ty karty by se musely prodávat třeba za 1500. Jo, a to už by si zase nikdo nekoupil. Takže je to hodně o tom, udělat produkt, který ty lidi bude bavit, i když není třeba malovaný tady konkrétním kreslířem, ale je to fakt jenom supportí věc za pár stovek, a nebo se na to úplně vykašlat a nedělat nic, protože prostě to je neprodejný. A souvisí s tím ještě jedna věc, kreslíři jako takoví, ti naši a jejich spousta jsou fakt legendární, tak když se o tom bavíme, aspoň s některýma, tak víceméně ta reakce je taková, že jim to tolik nevadí. A ten důvod je jednoduchý. Když já jdu za kreslířem a řeknu, hele, potřebuji na pravidla obrázek, má tam být trpaslík, jak s někým bojuje, a má tam být čaroděj a ten čaroděj se divně tváří. OK, tak tenhle popis, už když řeknu divně tváří, tak vám asi evokuje, že to může být 100 různých variant. A ten kreslíř dá něco zbastlí, dá to dohromady, teď mi to pošle a řeknu, a on se tváří divně, jako jinak, než já jsem myslel, že to bude divně. Tak kreslíř to dá se překreslit a takhle prostě pálíme čas. On samozřejmě má jiné zakázky, protože už má nasmlouváno, že bude dělat v červenci na deskovce nebo na jiné knize, a my zatím řešíme, že se divně tváří. A je to o tom, já už teda po těch letech většinou trošku vím, jak to mám vyjádřit, i když ani teď to není 100%, ale někdy to bývá fakt těžký, a kdyby, nebo barvy, jo, můžou být třeba úplně ulítlý. A zatímco, když mu to teďkom řeknu, tak on si to hodí do AIka, vygeneruje si 20 různých obrázků, pošle mi je a řekne, tak řekni. A já řeknu, OK, s trojky mi tak sedí barvy, tady mi sedí ten ksichtík, tohle. A on už má celkem představu a jde na jistotu, že když to nakreslí, tak je 90% šance, že se trefil. Takže mu to šetří strašnou spoustu práce. Profi grafiky vždycky chcete, protože jméno prodává, takže obálky a tak dál vždycky zadáváte fakt těm profíkům, chcete, aby to vypadalo. Ale je fakt, že to bude hrob asi pro začínající kreslíře, kteří nemají žádné jméno a začínají kreslit. To AI je levné, je výrazně kvalitnější než oni
A dřív to bylo tak, že oni se vlastně časem vykreslili, i když za nižší peníze, dneska do nich nikdo ty peníze nechce lít a musí vydržet a musí bojovat mnohem díl za své. A je to hrozně těžký. Takže to chápu, ale není to jako univerzální, že AI zničí grafiky nebo tak. Může to být velký pomocník. Dokonce i pro ty mladěchy, kteří začínají, že se můžou naučit vykreslit a můžou vnímat třeba chyby, takové ty 5prsté, 6prsté, jo, to už nebývá, ale kompozice často bývá blbá a když studují třeba nějakou knihu o kreslení, tak zjistí, že ten obrázek je blbě. Jo, existují různé hang-upy kreslířů, kde ti starší radí těm méně zkušeným, takže je to jako hodně populární říkat, jak to bude hrozný, ale není to tak hrozný, je to příležitost. No hlavně je to nevyhnutelný v dnešní době určitě. A je to nevyhnutelný, to je jako, že koně nebudou jezdit a je tady pár lokomotivy, je to blbý, je to tak. Já jsem strašně rád, že tohle říkáš, protože my jsme si tady přednedávnem povídali o AIčku jako takovém a zmiňovali jsme právě grafickou tvorbu a na vlastně úplně stejným příkladu, který zmiňuješ, ty jsem se snažil vysvětlit, jak se implementuje v dnešní době a jak se dá použít a jak to usnadňuje lidem práci a proč je to vlastně to zrychlení toho procesu celého. Takže jsem rád, že máme potvrzení jakoby z praxe, ale hrozně mě překvapilo, že jsi říkal, že v komunitě vlastně ten negativní postoj k použití AIčka má 1%, jsi říkal? Jako upřímně byl to jeden hlas mezi několika stovkami, takže je to ještě míň, ale trošku Fakt, jsem to nadsadil. Takže já bych čekal mnohem horší, protože... Ono se to asi hodně hypuje, víš, jak když je to negativní, tak se udělá velký článek, že to potom vypadá, jak jsou z toho všichni vysypaní, ale ta realita potom není vůbec tak žhavá. A mně teda i přijde, že ty lidi postupně mění názor. Já mám kolem sebe pár právě třeba začínajících kreslířů, kteří se z začátku vyloženě vyhrazovali proti AIčku, že právě jim to krade práci a že to zabíjí nějakou individualitu a podobný. A časem zjistili, jak to funguje, jak to můžou využít třeba pro svou tvorbu, jak jim to taky pomůže právě v domlouvání třeba s klientem požadavku a podobně a nakonec trochu switchnuli a hledal se nějaký právě kompromis a ukázalo se, že vlastně to není vůbec jako zlý, no. Takže to je fajn. Pochopil jsem teda, že z toho, co vy používáte, tak je to vždycky nějaký kompromis vlastně tvorby s AIčkem, která vám pomůže zrychlit ten proces, třeba i zlevnit a potom ty hlavní grafické motivy dělá jakoby kreslíř rukou. Jo, a jinak je to fenomén, který začal vlastně tak před 3/4 rokem. My jsme se tomu předtím nevěnovali, nebo před rokem, když jsme začali dělat na těch kartách, všechny knihy se vždycky dělaly ručně a teprve tak rok zpátky 100 ostrovy a teďkom ty divoké kartičky CPček, tak jsou nějaké první experimenty a určitě v tom budeme pokračovat, protože to prostě funguje. A máte teda ohlasy i z komunity? Jo, jsou nadšení a tak dál. My to děláme ještě tak, že vlastně chceme nabídnout ten frame té kartičky, že si lidi můžou potom dogenerovat vlastní věci, takže si můžou potom jednoduše tisknout a právě tím, že to je v tom AIku, můžeme jim dát jako nějaké hinty na prompty, takže jim to bude vypadat podobně. A takhle zase, kdyby to kreslil nějaký kreslíř, tak tohle prostě neudělají, mají tu 100 a dál se nedostanou. Teď je to hodně svobodný a můžou si dodělat další věci. To je zajímavý. To je vlastně hrozně zajímavé, že to říkáš, protože já bych si představil, že právě tohle téma, kdy je to postavené na tom, že vypravěč vymýšlí nějaký příběh a je to vlastně celý takový jako, jak to říct správně, jako lidská tvorba, tak že s tou umělou inteligencí dohromady moc nepůjde a jestli se to dá takhle pěkně skloubit, že to potom funguje, tak to mi vlastně dělá radost. Teď se hodně i experimentuje s tím, že lidi třeba nemají vypravěče a nechají AIko jim vyprávět příběh. Jo? A já sám jsem to nehrál, ale vím, že se to děje a že ty výsledky u těch posledních jazykových modelů už jsou docela dobrý. Ono si to dokáže udržet kontext, zapamatovat a ty příběhy začínají i dávat smysl. Takže asi dobrý. No to já jsem viděl už nějaký text jako prompt hry ve stylu, to už je hodně starý, ale bývávaly časy, kdy byly ty adventury takový, že člověk psal, co chce jakoby dělat a takhle. A teď se začínají množit hry, že právě má to nějaký jednoduchý jako gamifikovaný teda jakoby systém, ale je to klasický, člověk napíše nebo řekne prostě, co chce dělat, proběhne nějaký transcribe a dostane nějakou odpověď toho, jakoby, co se stalo a postupně to nějakým způsobem pokračuje s tím, že teda hra mu trackuje třeba počet životů tomu hráči a takovýhle věci. No, tak je to docela ironie osudu, že jsme se vrátili na začátek v některých tady těch ohledech, že teďka je to vlastně jakoby jednodušší. No. Tam je ještě obrovský potenciál v těch počítačových hrách a AIku a RPGčkách. My teďkom děláme děláme 2 experimenty. Jeden se jmenuje Runovládci a to dělá parta kolem Filipa Goldmana a
je to právě něco na pomezí gamebooku, hádanek a RPGčka, taky se tam pracuje hodně s AIkem a myslím, že to bude hodně zajímavý. Je to mobilní hra, ještě není venku, ale už se dělají nějaké testy právě na hlídkonu na lidech. A další hra je taková onlineovka, která by měla být právě podle pravidel hlídky a měla by být poháněna AIkem za stranu těch záporňáků. To znamená, AIko by se mělo snažit jakoby ovládnout svět a bojovat za ty jiné a mělo by dokonce i korumpovat ty dobré a spouštět různé jako pletky a pletichy a rozbíjet to, jo, chovat se velmi lidsky a lidi budou bojovat proti tady tomuhle, takže uvidíme, jak to bude vypadat třeba za půl roku, za rok. A to bude vyloženě jako onlineovka? Je to bude onlineová počítačová hra. Jo, a nějaký přiblížení toho, jak by to mělo vypadat? Hele, nebudu předbíhat, když budete trackovat stránky hlídky někdy před Vánocema, tak byste tam mohli najít nějaké odkazy a teoreticky si to zahrát. Kurňa, to mě zajímá. Já doufám, že se neukáže, že AIčko je neporazitelný. To by bylo zlý. A já si myslím, že pokud bude lidské, tak bude stejně blbé a stejně náchylné dělat chyby a tak dál a bude o tom, jestli lidi přechytračí AIko nebo AIko zneužije lidské chyby a nechá je se upálit na tom, že jsou hamižní a podobně. Jo. Ty lidské slabiny jsou známé, troška psychologie a je vymalováno. Tak to jsem, já už jsem prohrál, já už nemusím ani hrát. To mě zajímá hodně, to jsi mě takhle navnadil, takhle jsi to utnul. Jo. Máš nějakou otázku? Já mám, když tak. Já asi můžu jenom, protože to malinko souvisí vlastně s tou tvorbou té hry. Když jsme teďka se bavili o tom, jak AIčko může vytvářet vlastně jako scénáře a podobně, dá se říct, když se vrátím teda k té lidské tvorbě nebo k tomu lidskému vypravěči, co udělá z člověka dobrýho vypravěče, nebo jak se existuje nějaká vlastnost, kterou by vypravěč měl mít, aby byl jako fakt dobrý vypravěč, aby tu hru pozvedl a udělal ji třeba zábavnou pro všechny ostatní? Dá se to nějak jako generalizovat? Tak to je super. Kromě kreativity samozřejmě. Jo, jako kreativita je fajn. Na druhou stranu i nemoc kreativní vypravěč může být dobrý vypravěč, když si třeba vezme nějaké předpřipravené dobrodružství a umí ho odvést podle toho scénáře. Taky zažil jsem takové vypravěče a byli super a lidi odcházeli úplně nadšení, že ten příběh byl takový, jaký byl. A třeba ani nevěděli, že to vlastně nebyl jeho nápad, ale jako ho to štve, pokud si užili hru, tak to bylo fakt dobrý. Určitě stojí za to nějaká míra empatie, protože když dokážeš rozpoznat, co ti lidi cítí a jak fungujou, tak můžeš tu hru různě gradovat a měnit. Můžeš prostě brnkat na nějakou strunu a rozjet tam fakt nějakou srdcerivnou scénu, kdy rozhodujou o tom, jestli nechají umřít parťáka nebo ne a podobně. Takže z toho potom zůstávají nějaké vzpomínky, které jsou i po letech jako živé. Takže empatie určitě a praxe, to je to úplně nejdůležitější, hrát a i když to třeba na poprvé nejde a i kdyby se třeba družina rozpadla, protože to nestálo za moc, tak zkoušet zjistit, jak to dělat jinak, třeba něco okoukat jinde, vyzkoušet to zase a znova a po čase už to přijde samo a všecko to vyroste. Je to chtěná role pro hráče? Být vypravěč, nebo spíš lidi tíhnou k tomu být vlastně účastníkem? Všichni chtějí hrát, myslím si, že 99% lidí a ono to hrozně padá. Dřív mi přišlo, že to byla jako taková podsta být vypravěč, protože si stvořil ten svět a teďkom, když jsi to dělal dobře, tak si měl strašnou spoustu lidí, co si s tebou chtějí zahrát a proniknout do toho světa a ty se musel pomalu odmítat. Teď je to takové, že všichni je tu náhodou nějaký vypravěč, který by si nás vzal a tak. Ale uvidíme, třeba právě to AIko tohle nějak jako fixne. Ono to skáče strašně rychle dopředu, to, co bylo před 2 rokama nemožné, je teďka realita, takže je možné, že za 2 roky budeme fakt úplně někde jinde a těch vypravěčů bude třeba ještě míň, a nebude to úplně na škodu, protože budou tady ti AI-koví a bude to taky dobrý. Fakt nevím. Jo, já nás zase vrátím trošku v čase, ale já jsem se tě chtěl zeptat, kolik lidí na tom jako celkově dělalo jakoby za tu dobu, asi nebudeme počítat úplně testing, protože jsem pochopil, že vy jste testovali hodně jako na lidech v uvozovkách, teda na různých konech a podobně, protože to se dostaneme asi do stovek a tisíců, tak to by nedávalo úplně smysl, ale vyloženě jako to core jádro té dračí hlídky, kolik vás je, jak velký tým zatím stojí?
Jo, úplně na začátku jsme byli 3, já a ještě mý 2 kámoši a zjistili jsme, to bylo vlastně v těch časech, kdy jsme věřili, že za rok a čtvrt mega to bude super sluníčkové. Zjistili jsme, že ne a vlastně i ten náš tým se rozpadl, protože jsme zjistili po pár měsících, že každý máme trošku jinou vizi, jak to dělat a dělat hru demokraticky je taky úplně hrozná blbost, protože to vede k tomu, že 2 lidem se líbí tohle, tak tě přehlasujeme. Potom 2 jiným lidem se líbí tohle, tak přehlasujeme tam toho a ve finále vznikne zase něco, co nechce hrát ani jeden z nich, jo, takže demokracie k tvorbě her fakt nepatří, aspoň tohle je můj názor, takže pokud chcete zažít nějaké utrpení, tak do toho jděte a bude spousta srandy. A další věc je, že potom to začalo teda narůstat, přibral jsem si k sobě nějaké další lidi, kteří mi pomáhali s tvorbou, jednak nějací webaři, jo, to znamená lidi, co programovali webovky, začali dělat nějaký support i na sockách, potom plno lidí, kteří dělají autorskou tvorbu a pomáhali třeba dopisovat nějaké kouzla, jejich znění, upravovali to, testovali a proto, když to tak shrnul za těch skoro 10 let, co se to vyvíjelo, tak tam byly fakt stovky lidí v týmu. A ten přínos některých, já nevím, troufám si říct, že tak 20% lidí tam neudělalo skoro nic, nebo ten přínos byl fakt slabý, že třeba přišli, řekli, jo, já udělám tohle povolání, něco napsali, a pak když se to začalo testovat a bylo potřeba to nějak rozvinout, tak najednou nebyli a většina se musela zahodit, nebo se to muselo přepsat a potom může být prostě ten feeling, byl jsem v týmu, nikdo mě neposlouchal a tak, ale prostě realita byla taková, když jsme tě potřebovali, tak jsi tam nebyl a bohužel. Nicméně 80% lidí jsou ti, kteří tam jako fakt drtí. V tuhle chvíli je to rozděleno do takových 4 segmentů. Je tam ta autorská tvorba, to znamená lidi, co dělají obsah, ať už jsou to přímo pravidla, nebo teď se dělá nějaká nová verze pravidel na příští rok, další knížky a tak dál. Jsou tam kreslíři, korektoři, já nevím kdo všechno. U toho digitálního texteku jsou mobilní apky, je tam webová stránka Sirael, na které jsou taky všechny data, ten supportí portál, e-shop, já nevím co všechno, marketing média, jsou tam lidi, kteří řeší právě jenom socky a s tím je taky strašně práce, stříhají videa, dělají různé promo a potom je tam bambilion lidí, což jsou ambasadoři, kteří jezdí na akce i do nějakých malých zapadlých vesnic, prostě zahrát si někde v nějaké hospodě nebo tak s 12 lidma, ale když budujete tu komunitu takhle od spoda a máte takhle nadšené lidi, tak se vám to prostě podaří. Ale to jsme potom na stovkách a stovkách lidí. No tak všechny tady ty věci jakoby podpořují to, že to vždycky na sebe přinejmenším vydělá, když už to je jakoby... Jo, teď už jsme jakože v černých číslech už je to dobrý, ale trvalo to fakt jako od prvního vydání, což je ten rok 2020, teď je rok 2025 a zhruba v tomhle měsíci nebo příštím měsíci jsme to srovnali na 0. Ale je to zase o tom, že něco to vydělá a chceme vydat pokračování, tak to zase utopí ty peníze a ještě chceme udělat tuhle knihu a tuhle. A teď máme jakoby sklad, který je relativně dobře zásobený, takže jsou tam prachy třeba za 1 milion, plus jsme se dostali do těch černých čísel a můžeme začít zase někam posouvat dál. Ale není to, pokud by se s tím chtěl živit a potřeboval bys, já nevím, těch 50-70 tisíc měsíčně, tak je to o tom, že bys to musel fakt dělat jinak. No. A ono by to asi šlo, ale nenáviděl bys to víc, než to třeba můžeš nenávidět teď. Říká se takový ročení, že mistři mluví o logistice, takže logisticky, jak je to náročný logisticky uřídit takovouhle věc. Ty už si prozradil, že jsi měl obývák složený z dračí hlídky. Jo, to bylo i hodně divoké časy, to nebyl jenom obývák, bylo to i kuchyň a 2 pokoje a měli jsme to rozdělené každý pokoj jiná kniha a tak. Tak to byl obrovský punk. Potom jsme přešli na nějaký ofiko sklad, což byl dobrý krok. Na druhou stranu už to potom stojí zase nějaké prachy. A ani se zase člověku nechce jezdit do toho skladu, takže sklad je to centrální místo, ale stejně se z něho vyskladňují nějaké menší dávky bokem, které jsou doma a chystají se balíčky, takže takový denní režim človíčka je, že vstane, osprchuje se, podívá se, jaké přišly objednávky, vytiskne štítky na zásilkovnu, jde to zabalit, pak rychle zastávka někde, kde berou zásilkovnu nebo PPLko a hurá do práce, a tak dále, jo. Každý den to sežere třeba 1-2 hodiny, jenom tady ta logistika a tu dělám třeba já, takže úplně nadšený z toho nejsem, ale patří to k tomu, protože zase kdybych najal nějakého studenta nebo někoho, kdo by to dělal, tak bychom se s těmi čísly zase posouvali dolů do červeného, no. Vlastně ptám se na to schválně, protože já si myslím, že ta logistická část, která bývá nejhorší, na to narážíme taky prostě řídit jako
takzvaně čas a dopravu prostě a co koupit a kam to uložit a takhle, tak to je úplně nekonečný boj, prostě, který nejde vyhrát, podle mě. Neexistuje hlavně jeden den to teda vybojuješ, ale druhý den ráno je to tu znovu, takže ono to nikdy nekončí, to je trošičku masakr. To jsou ty špatný a horší řešení, jak jsi tady říkal. Jo. No, pak mě zajímalo, teda já jsem sleduju občas, co se vydává takhle okolo tady těch her na hrdiny. Koukal jsem, že to D&Dčko, tak ty právě teďka hodně jedou různý takový jako předpřipravený moduly, třeba NPCček, je tam napsaných třeba 100 postav nějakých jakoby předpřipravených, nebo nějaký třeba popisy měst a takovýhle věci. Máte taky vlastně nějaký takovýhle jako moduly, nebo jsou v plánu? Tam tomu jsou 100% blízko ty NPC karty. A jestli máte v plánu ještě něco takového jakoby k tomu? Jo, určitě. My děláme příběhy, to znamená samostatné dobrodružství a nějaké kampaně, které si ten vypravěč jenom vezme, nastuduje a buď si je odehraje tak, jak jsou, anebo si je upraví, jenom se tím inspiruje. Tak toho už vyšlo docela hodně. Narazil jsem ještě na hodně dobrou partu lidí, jmenují se Salamanders Guild, tak ti dělají takový dodatečný content, zase různé takové mini příručky, kde jsou třeba popsané různé typy pastí, jo, které jdou použít na hráče a tak dál, takže je to docela dobrá inspirace, takže kluci jsou fakt super a chystáme vlastní svět, domovinu, který vlastně existuje, ale nikdy nebyl pořádně popsaný. Fun fact je, že hráči čekali tak dlouho a že to přestalo bavit a začali psát vlastní verze toho světa, takže už existuje několik verzí toho světa, co jsem stvořil a někdy je sranda sledovat, že celkem dobře trefili to, co jsem čekal, že tam bude a napsali to stejně nebo líp než já a někdy se odchýlili a zavedli to úplně na linku, o které jsem neměl ani tušení, že by tam mohla být a je taky dobrá, takže existují asi 3 varianty tohohle světa. Jeden se jmenuje, tuším, Otion 1500 nebo něco podobného a ten je fakt super a my bychom chtěli tu domovinu vydat příští rok, takže teď se na tom hodně pracuje. Jo. Pak by mě zajímalo, jestli takhle vy spolupracujete nějakým způsobem s tou komunitou, když tady, jak jsi říkal, třeba ten Salamanders Guild a takhle, když třeba vidíte, že někdo má jako zajímavý nápad, spojíte se s nima a třeba řešíte, že byste to jako zavedli přímo oficiálně u sebe do toho produktu? Je více možností, někteří lidi jsou jako sami a někdy jsou sami, protože mají nějaký nápad, co chtějí dělat a potom jim to třeba crashne a po letech se teda vrátí k nám a řeknou, hele, já bych se k vám chtěl přidat, ten můj projekt nevyšel. Někdy ukecáme, hele, děláš úplně super věc a myslím si, že bys měl patřit k nám a nabídneme ti prostě všecko možné, 2 princezny a 3 hrady a bude to super, takže máme tam i pár takových šílenců, pak je pár lidí, kteří prostě chtějí být součástí tady toho, zažít si, jaké to je tvořit hry, něco se naučit, dát si to do CVčka, takže je tam i pár jako takových lidí, co se chtějí prostě probojovat od nuly. A máme spoustu partnerů, to právě třeba ti salamandři, tak s těma jsem domluvený, že rozjedeme nějaký partnership a že budeme promovat. My přímo tady tohle dělat nechceme, protože na to nemáme kapacitu, ale líbí se mi ten content a je fajn lidi upozornit třeba, hele, tady tihle to dělají a může vám to pomoct, já sám bych s tím taky hrál. A potom je pár autorů, já nevím, třeba Martina Magdová teďkom vydala něco, co se jmenuje Kalus, je to její svět. A taky na tom pracovala strašně dlouho a nevidím důvod, proč to nespromovat a tak, takže máme hodně partnerů. Ten český rybník je strašně malý, nevidím důvod, proč si nepomáhat a neupozornit na sebe, je úplně blbost někomu házet klacky pod nohy. Pak mám takovou otázku, taky takovou ohledně jakoby komunity, protože takhle, co popisuješ, tak mně přijde, že aspoň v těch českých končinách jsou všichni jako hodně friendly tady v tom, že jako tady není moc jako nějaký, jako, že by si lidi jako házeli klacky pod nohy nebo tak. S tím možná trochu souvisí, jak vás přijmuli lidi z Origo Dračáku, když jste za nima začali chodit, že připravujete dračí hlídku. Jaký nám to byly ohlasy a jak se nám to tvářilo? Hele, nemám na to data, nemám na to čísla, takže je to všechno jenom pocitově. A troufám si říct, že tak polovinu to nadchlo, protože vědějí, že ten systém třeba jim v něčem neseděl a navíc už se netiskne a tak dál a teď se slíbilo, že bude něco novýho a spousta věcí se prostě odstraní, co třeba nefungovaly a bude tam důvod to hrát znova a bude šance sehnat nový lidi, tak polovina lidí do toho šla, podpořila nás třeba a zůstali u toho. Část lidí se rozhodla, že prostě jsou pravověrní a zůstanou u původního dračáku, což je fajn, ale ubývá jich tím, jak věk stoupá a tak dál, takže typicky třeba GameCon, což byl největší festival deskových her u nás,
tak ještě letos se tam, myslím, hraje naposledy právě Dračí doupě, a tak tam se dali najít tady tihle lidi, kteří třeba ten systém nechtěli opouštět, ale ubývalo jich. A potom bylo pár lidí, co prostě řeklo, že to je blbost a nechtěli by to hrát a tak dál, ale těch bylo úplně minimum. Jak vlastně ty si nakous ten Gamecom, tam je nějaký to mistrovství republiky. Mistrovství světa mistrovství světa nebo vesmíru dokonce. Ono totiž, když není nikde nic vyššího, tak proč to nenazvat přímo takhle. Takže je tam mistrovství světa v Dračím doupěti a je to taky hrozně zajímavý koncept a my jsme ho zkoušeli online potom, myslím v době covidu. Není to vůbec jednoduchý a jde tam v podstatě o to, že existuje jeden příběh, bavili jsme se trošku o tom railroadu, že ze začátku víš zhruba, kudy se musí ta družina jakoby prosmíknout a kudy by měla projít. A je to rozděleno do 3 bloků. Všechny ty družiny vlastně hrají nějaký ten první blok a ten trvá třeba 4 hodiny a mají splnit nějaké části toho příběhu. Oni ale neví jaké. Jo, to ví ten vypravěč, respektive ti vypravěči, těch je tam třeba kolem 20 a hraje se ten vypravěč, mimochodem to je hrozně šílená role, hraje ráno, hraje odpoledne, hraje třeba ještě večer, takže si odehraje svých 12 až 16 hodin, potom je třeba porada vypravěčů od půlnoci do 2, jak to vypadlo, která družina co odehrála, rozdělí se podle bodování nějak a chvilku se vyspí a začíná třeba v 8 hodin ráno zase další kolečko tady tohodle. Hrajou se druhé bloky, tam postoupí většinou všechny ty družiny a mají vždycky jiného vypravěče, aby to bylo objektivní. Zase se potom porovnají body a ve finále po tom druhém dni se vybere hrstka těch nejlepších družin. Já nevím, je jich tam třeba 6, plácám, nevím teď, jak to bylo na posledních konech. A ti hrajou ten poslední den, ten 3. blok, kde to jakoby vrcholí a vyberou se ty 3 družiny a jedna z nich je ta finální, která dostane pohár a jsou teda mistři vesmíru. Takže Battle Royale. Jo, něco takového. Je to hrozně pěkný, ale je to i hrozně náročný, protože tím, jak je to otevřený, každá družina to odehraje úplně jinak. Ti vypravěči rok tráví přípravou toho příběhu a pak přijde nějaká družina, co vymyslí prostě nějaký lifehack a úplně mine tu příběhovou linku a najde řešení třeba v prvním bloku a teď se potom řeší, co s tím, když to vlastně rozsekli třeba hned v tom prvním, jo, anebo družina to má prostě na háku a jede si to užít, tak si vezme flašku rumu a rozjedou to a vlastně ten příběh ani nezajímá a rozjedou úplně jinou linku a teď zase záleží na tom vypravěči, jestli to teda bere tak, že se snaží držet v tom příběhu, anebo ví, že to zase jako z toho mraku pršet nebude, ale pojďme si to užít a nechá je odehrát úplně jejich hru a je to dobrý, no. Sice nepostoupí, ale odjedou s dobrým pocitem, že to byla fakt jízda, no. No právě mě zajímalo, jestli budete mít něco taky takového mistrovství vesmíru v Dračí hlídce. Jo, já doufám, že se k tomu jednou dostane, možná třeba už příští rok. Letos bylo takové demo, zase jak jsme se bavili o těch partnerech, tak je nějaký klučina Želvák a jeho parta jsou aktivní na Discordu a ti dělali teďkom nějaký turnaj právě hlídky, ale je možný, že příští rok to bude teda něco oficiálního i s medailema, dračíma prstenama a já nevím čím vším, ať to má nějaký styl a že to bude ofiko, ale je s tím strašně velký organizační pain, trvá tak rok ta příprava, ono se to fakt nezdá, takže uvidíme, jak to bude s hlídkonem příští rok, jestli se to odehraje třeba tam a tím pádem příprava by začala asi už někdy v září. Nice. Tak jo, blížíme se ke konci. Já bych ti chtěl dát ještě prostor, pokud bys chtěl něco sdělit, co se sem nevešlo do toho našeho segmentu, tak máš teďka možnost, pokud bys chtěl něco sdělit divákům a bylo by asi fajn, kdyby si ještě jednou mohl říct, kde tě najdou, kde najdou Dračí hlídku, aby vás mohli podpořit. Jasně. A ta hlavní zpráva by asi byla, ti odolní, kteří to doposlouchali až sem a kteří třeba tyhle hry nikdy nehráli, tak těm bych chtěl vzkázat, že je to něco super, co vám může změnit život. Jak jsem říkal, jo, poznáte strašnou spoustu nových lidí, může to vás posunout, budete komunikativnější, nebudete se bát mluvit, začnete být kreativnější, myslet trošku out of the box a je to fakt dobrá zkušenost. Takže pokud jste nikdy nic takového nehráli, tak si to zahrajte. Nemusíte hrát přímo hlídku, zahrajte si jakýkoliv RPG systém. Ten základ je ten prožitek, roleplay, jo, hra něčeho, takže nebudete zklamaní. A kdybyste byli zklamaní, tak to taky nevzdejte a zkuste to ještě jednou. Někdy může být vypravěč třeba slabší,
ale je to něco, do čeho jsem dal 30 let a jsem si jistý, že vy nebudete litovat, když do toho dáte 1 týden třeba. Takže to bude super. A kdybyste chtěli zkusit přímo hlídku a třeba se na něco doptat, tak máme Discord nebo webovky hlídky dračihlídka.cz, tam jsou vlastně odkazy na všechny socky i právě na Discordový server a rádi vám pomůžeme a poradíme a nakoušem. A když zjistíte, že to není nic pro vás, tak vás třeba nasměrujeme na něco jiného a bude to dobrý. Super, my určitě nějaký důležitý odkazy dáme pod video, ať jsou k dispozici co nejrychleji. Já sám za sebe bych tím moc chtěl poděkovat, že jsi k nám přišel, bylo to skvělé povídání, mě to otevřelo oči ve spoustě věcech, co jsem si neměl ani představit. A vlastně, pokud bych měl za sebe říct jednu věc, která mě jako mrzí teďka, takže jsme propásli ten váš kon, který teda se udál, protože já osobně bych se tam určitě šel podívat, protože by mě to zajímalo. Tak doufám, že příště. Tak já myslím, že příští rok na tom mistrovství vesmíru. Uvidíme se. Jo, určitě, budu se těšit a chci vám moc poděkovat za tu příležitost zpromovat RPGčka a dračí hlídku. Taky bychom ti chtěli poděkovat za krásné dary, které s nám přinesl. Diváci si mohli všimnout, že jsou tady manuály od dračí hlídky, takže my ti velmi děkujeme. Není za co, zahrajte si to. Chtěl bych požádat diváky, aby dali like, odběr a zvoneček, pokud se vám podcast líbil, aby jsme vám mohli přinést víc hostů, víc zajímavých témat. Taky držím vám palce, chlapi. Tak Díky. Díky. Tak jo. Tak jo, dobrý. No za mě